Teďka vlastnička. Tak jakou písničku jsi se naučila? Skákali se natáčíš, tak je to bez zvuku, ne? No, skákal pes přes zelenou, šel za ním tak, aby si žádná ta čerta, jo? Neboj se, já si tě nevezmu. Já ho budu držet, já jsem slyšel, že jsi byla hodná. Já ho budu držet. Tak pojď se mnou, jdu s tebou, jo? Byla jsi hodná. Ale čerti něco dává, pro tebe něco má, vysype to? No běž si pro dáreček, čerti hodnej, jo? Ty jsi byla hodná. Neboj se, já ho budu držet. A jak se říká? Jak se říkalo? Nemáš za. Ještě pojď sem. Ještě Tady máš čerta. Jak se říká? A ještě tady Angela. Hele, a co máš všechno tady v tom košíčku? Teda to byla hodná Tereska. No, co do ti to dává? Anděl? Teda, podívej. A zlobila maminka nebo tatínek? Jo. Tak to nám si taky zaspívat písničku. Určitě. No musíš, tatínku? Jo, maminka zlobí. Tak obojí. Tak oba bude tak dohromady. Určitě. A zpívej s tátou, jo? Ukaž, No no to- to podržím. A zpívej s tátou, zase skákal pes, jo? S tátou. S babičkou. Tak se potom na to podíváme, jo? A běž k babičce. Ty se bojíš? Se dostane Bohu. Bombonek, ne košíček. Bombonek. Jako mi mluví. To je pálivek. Hele, až já to se natočím. To je pro štěstí. Ona to udělá bu, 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 bu. To se bojí, čivej. To ukážu toho. To je pro štěstí. A Mikuláše se nebojíš? Dáda, na tebe šahá. Všichni na tebe šahají, vy. A to je Andělíček, tohle, vy? To je takový podobný, jako máš babičky, vy? Ale není to píše. On má tušku, vy? Tak jo. Tak pošleme Mikuláše a čerty domů. To se za jinýma dětma. Za zlobilýma, aby měli do pytle děti. Jsem si otáhli 5 dětí. Tak Už máte 5 dětí, jo? A ty Já hodně zlobilý, to je jasný. Teda. Teda, Teresko. Tak vidíš, tak jsi tak moc nezlobila. Tak budeš muset být hodná, protože příští rok by tě odnesli, až přijdu. Budeš? A to už budeš větší, to nám můžeš vařit, uklízet. Teda. No, v tom takhle. Když budeš zlobivá, tak Toho večer pro tebe pošlu. A pro tebe přijde, víš? Jaký barvy.